Dobré odpoledne. Já jsem vám už mnohokrát říkal, že mám pro vás připravený, tak dneska vám natočím, kde vlastně bydlím, vlastně takový ten menší home tour, tak se jdeme podívat na to. Tak teď se právě nacházíme v mý předsíni, kde máme vlastně spoustu věcí. Mám tady dokonce ledničku, tady mám dokonce ledničku, tady mám dokonce skříň, tady mám dokonce svoji koloběžku. Vlastně i de facto je to můj botník, no, co se dá dělat. Tady máme šatní skříň, tam mám to šatní skříň ukazovat nebudu, tam vás brát vůbec nebudu. A tady se teďkon se podíváme sem, do tady té místnosti, co se tady za ní skrývá. Za ní se skrývá, dámy a pánové, krásná kuchyně, nádherná kuchyně s mojí ložnicí a kuchyní dohromady, takže to je kuchyňoložnice, takzvaná kuchyňoložnice, tady vlastně spím normálně. Jo, tady mám krásný výhled. Jo, vidíte, jak je krásně venku, nádherně. Je škoda prostě nejít ven. A půjdeme se podívat do další místnosti. Samozřejmě tady mám troubu elektrickou s plnovým hořákama plnovýma, to všichni znáte, konívka, taky ty ptákovinky. A teď se podíváme do další místnosti. Možná vás zajímá, tady ta místnost, vlastně ta šatní skříň, tady vlastně je takový kumbále, kde vlastně mám uložený vysavač, jo, a všelijaký ten bordel, co se vždycky naskytne z těch krabic. A podíváme se teďkonc, dámy a pánové, do mé krásné koupelny se záchodem. Tak tady mám krásný záchod. Tady mám krásnou koupelnu, tady mám dokonce krásnou pračku, tady mám velkou vanu, podívejte se, jak ta vana je velikánská, prostě velká vana, kde každý den relaxuju, mám tady masážní sprchu, super věc, doporučuju pro vás, určitě výborná. Ale nicméně, teď se podíváme do toho studia, spojené jakoby s obývákem, já tomu momentálně říkám jakoby studio, protože obývák se tomu říkat ani nedá, protože tam nemám ani televizi, mám tam jenom gauč a dvě křesla. Teď se do té místnosti podíváme, dámy a pánové. Tak tady vlastně vzniká veškerý můj stream na tady tom, tady vám ukážu moje studio, abyste viděli, vy jste ho všichni chtěli vidět, tak ho tady vidíte, dámy a pánové. Tady mám vlastně kompa, abyste jenom věděli, že tady prostě mám kompíka. Tady mám prostě ten obývák. Nic moc, borci, nic moc. A končím. A naše poslední místnost je můj balkón s nádherným výhledem. Jo, s nádherným výhledem vlastně na celý široký okolí. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, určitě mi zanechte like, odběr, nějaký ten dobrý komentář a já se s vámi budu těšit u dalších nevídaných streamů. Zatím se tu lidi mějte, užijte si zbytek krásného dopoledne a ahoj.